Začal mi hořet auto. Burn your car and then we'll clean it. Tadle je S15. Nesmysl. Nebudeš řidič, ale ne? Škoda, k***. To je k***. Nepadej. Nepadej! Oh. Čus, vítám tě u nového videa. Šemanko dneska. Šemanko panda. A dneska vám ukážu takový den na Ibisu. Takže jdem teďka vyměnit kola, jdem se pát do servisu a jdem se podívat, jak tady chodí. A Emko si tady udělal svůj... To není kára, to je kancelář. Tady jsou takové koje, tady máme depa, tady jsou takové koje a v těch kojích máme takhle věci. A já musím utíkat, protože Gobla na mě čeká. Šemanko Gobla. Cześć. Jak se máš? Dobře. Dobře? Dobře. Auto dělá, všecko dělá. Tak. Jak teču teďka taký vlog, že ukážem, jak to tu chodí na Ibisu. Co je strašného. Takže jedeme teďka. Takhle vypadá vstupenka, kterou si zakoupíte. Starý. Já vím. A to si koupíte, má to napsané okruhy, na které můžete jezdit a jezdíte. My teďka máme depa tady u Minami. To je legendární okruh. Driftskok. Driftskok, tak. A vám ukážu teďka tady, jak Diego Saito tady skákal. A bohužel teďka je to zasypané, protože je to Toyota Gazoo Racing, to mají pronajaté na ježdění. Ale jednou to určitě bude zase otevřené a zajezdíme si tady. Jinak co se týká přezování pneumatik a všechny tady ty věci máte v ceně. Což je super. Tak tady je takové centrum celého Ibisu. To je celý PV komplex, tak? Tak. To je Power Vehicles Garage. Tady jsou zaparkována velká většina aut, jsou tu ještě další parkoviště, ale je tu přezouvačka, tady je malá garáž, dole je velká garáž. A vlastně od PV jsme kupovali i auto. Tady je přezouvačka, gumy tu můžete nechat a normálně si můžete přezout. Je to všechno v rámci vstupného. Tady jsou všude kola, my musíme vyměnit na moje JZXO kola, protože jsou moc široké, takže tady si potom najdeme nějaké jiné. Vy tam půjdete s klukama z PV, vyměníte si kola a vezmete si takové, jaké chcete. Tak tohle vypadá skvěle. Dobře, já jdu pomoct Goblovi a jdem nachystat kola. Půjdeme se pojít, jak vypadá moje auto, protože je na servisu. A uvidíme, co bude dál. Můžu vám to tady teďka ukázat. Tadle je S15. Nesmysl. Je to stavba, která se to dělala, že nemá brzdy ještě, takže když by se na ní něco dělá ještě. A ten body kit. Mazec. Líbí se mi strašně ty lípka. Jsou udělané ty detaily na tom narazníku. To křídlo je takové jako dost spekulativní, ale je tam. Vevím, že je to úplně stock. Klasická ručka, volant jako ve Sky mám a nic víc. Nesmu budíky, OK. Brutálně krásně to vypadá. Moc pěkně. Škoda jenom, že ty lamináty prostě nespasujete úplně do detailu, tak jak by... To vypadá úplně jako originál. Ale tohle je šílenost. Tohle je šílenost. Má kompletně stavil ten ramena, jak vidím. To je 100% drift auto tady na Ibisu. Akorát je to podle mě drift auto, které nechcete rozbít za žádnou cenu. Právě jsme v Power Vehicles. A tady vlastně servisují auta, dělají se tady veškeré věci. Vy jste zaregistrovaní v takovém formuláři, kde si tady můžete předobjednat servis, koupit si tu gumy a takové věci. A já mám problém tady s fittingou, která nemá na sobě žádný závit. Ale vypadá to, že závit tady je OK, takže zkusíme fitnout jenom tohle a budeme se modlit, je to dobré. Je to úplná maličkost. Pokud mění jenom tuhle část, tak je to úplná maličkost. To by bylo super. OK, takže je to tak, že tato část té fittingy je totálně clean. Vyčistil jsem ji teďka, našel jsem starý drátek, udělal jsem si z něho bužírku a projel jsem ten závit kompletně a ty čistěnky, že tam byly kousky té druhé strany. Vyčistil jsem to, je to úplně v pohodě, já to asi nenatočím na video, ale ta druhá strana byla úplně dojebána, takže teďka zkusíme fixnout tu druhou stranu a byť jsem to nečekal, tak můžeme jít hned jezdit, to je cool. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, pěkné? Jo, 1.8. Ano, je to Golf 1.8. A tady nějaké odezlinky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. Mhm. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, mi se. Okay, tak děkuju. The next day.
tak to chytlí rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Takže informačně zatím tak, fitinku zatím nemáme, kluci zkouší najít v nějakém jiném autě, protože to je nějaká specifická velikost, kterou nemají skladem. My tím pádem aspoň to tu projdeme, podíváme se, jak to vypadá, ale upřímně jsem trošičku i rád, protože toho ježdění tu fakt hodně, celkově je to celé náročné. Vždycky i domů, nachystat pro vás věci, najíst se, okoupat se, dodělat práci, jít spát, potom na chvilku zase ráno sem, nachystat gumy, furt dokola, takže se asi vlastně ani nezlobím, že nebudu jezdit. I když to vypadá, že to bude rychlá oprava, tak to rychlá oprava úplně nebude, ale to nevadí. Psal jsem klukům, jestli nepřijedou sakra, ale jste to nepřečetli, takže dáme si teďka takovou menší túru, protože ty okruhy jsou od sebe docela daleko a je třeba to se tady transportovat autem a ne pěšky. Takže jdeme. Tak právě teď se nacházíme na Šemánko! Právě teď se nacházíme na Skullkurs, což je místo, na kterém se máte učit, ale je to docela dost zradný plac, protože tady jsou zdi a tady to fakt dost vyhazuje do té zdi. Jsou to tři takové kolečka vlastně a tam to vzadu je mega zrádné. I ten povrch je kopcovitý, takže zase je to super na naučení v tom, že se naučíte spoustu věcí. Trošičku do kopce, z kopce, nějaké skoky a tak. Oblady jezdit? Jo, auto. Já včera i půlcím po jednou kloužení zrubě. Jo, takže jdeš zkusit, jak to dělá. Já ty si bačíš, jak dělá. Okej. Okay. Nebude je šalom. Nebudeš jezdit šalene? Škoda, kůl. Možná trochu? Okej. Okay. Paku Racing! Paku Racing! Jak se máš, Paku, dobré? Super. No teraz, jak jest na suchym, jest w ogóle inny samochód. Je, tak. Wczoraj jeszcze była świeża bardzo, a trochę zmniejszy. To je kok! To je kok! To je bagor! To je magor! Kobla Fitment. Jinak my to máme vlastně dodávku, dvě. Já nemám teďka širokáč, takže uvidíte trošku ořezaně. Pohybujeme se tady pomocí dodávek. A pro Monsterka. Monsterka? Tak. To já tež jsem Monsterka. Tak já mám jenom jeden, ale já ti zajdu koupit. A to kupuj, nekupuj. Tak já dovezu můj, dáme si share. Daj mi tam tom Dakare. Co mě mega baví, je to, že nemusíte si tahat žádné stany nic, protože tady jsou vlastně takové koje. Když vy přijedete, ráno si zaberete koji, nebo už máte zabranou, máme svoji. A tam si uložíte věci, máte tam prostě přístřešek, můžete si tam dělat, je tam elektřina. To je za mě super. Na to, že je vlastně celodenní vstupné na pět míst, kde můžete driftovat. Samozřejmě ty dvě třeba jsou takové, že to je jako plácek vyloženě. Tak jsou v ceně i ty vlastně koje, elektřina, přezouvačka a za celý den platíte 13 stovek, 12 stovek, něco takového. To je přijde mega cool. Když máte všechny okruhy úplně, jakože i ten jeden, na kterém se normálně nejezdí, tak myslím, že 1500 to vychází. A tady jsou ty koje vlastně. Tohle jsou koje bez těch budek. My máme dole tamto 4A, 4B, 5A, 5B. Takže vy si tady pěkně zaberete jednu boudu a máte. Šemánko! Šemánko! Jak tu? Dobrá. Máme kůka, ježíme dalej. Offroad paket. Offroad paket. No, chtěl jsem vám ukázat. Tady je normálně takový nájezd, na kterém vy si můžete opravit auto. Což mi přijde fajn.
pěkně v přírodě, mezi stromečkama. Konečně jsem našel širokouhlý objektiv, takže mě vidíte úplně celého. My se teď jdeme podívat, jdeme si pro Monster do automatu, ukážeme, jak funguje teda automaty, je to cool. Jedeme se podívat na Subaru, která je zahozena v lese, už strašně dlouho. My jdeme zčekovat, jak to vypadá. Jak dlouho tam je ta Supra? 33 leta. 33 let je tam zahozena ta Supra, tak se na ní jdeme podívat. Tak ty, jsi taky zahozený životě. Jedna taková zajímavost tady je, že tady je zoologická. Což, a safari? Asi je to cool, já nevím, no ale jako ty zvířata naštěstí neslyší tady moc ty auta. Ale nevím. No takže vlastně první tady postavili tu zoologickou a až potom tady postavili okruhy. Každopádně já vám ukážu úplně totální magic. Jsem rád, že tady je všude na prodej Monster. Dívejte se, jo? Hodím tam minci. Rozsvítí se, že můžu nakupovat. A dívejte se. On tam okamžitě, jak on je tam ve vteřině, je tam ten Monster hozený. To je úplně husté. Koukejte, jo? Hodíte mince. To je cool. Všechny červené jsou horké. To znamená, pokud chcete teplý čaj, tak si zmačkněte tohle, koupíte teplý čaj. Modré jsou studené. To je mega. Je to mega, protože i ráno, když si jdeme koupit snídaní do obchodu, tak si prostě vezmete teplý čaj a máte prostě teplý čaj. Jinak jsme si brutálně navykli na Monstry tady. Ten Monster chutná jinak. Není tak sladký, ale je mega dobrý. Fakt je mega dobrý. Ale myslím, že tam přimíchávají něco, co je návykové. A on skočil z tama, tam? Tak. And he died? Nie, kościół, on żyje. Żyje! Do teraz żyje? I don't know. Baty, ale przeżył. Parto, to jest kolik? 60 metrów? Z tak, tama? Tak, tam nie było wtedy tego płotu, nie było tych trybun. A on dropnul, takhle dropnul. A sletěl až tam dolu. Tak to je brutální. On to przeżył hlavně. A, tak. Takže jdem dolu? Możemy iść na dół, no. Trzymajcie się tylko... Nie padaj! Tady se sesunula půda dokonce už. Na to auto. Masakra! Oh. To je k***a crazy. No. Jdem to svapnout do něčeho? Jak by se to dalo vyčelknout z toho? No k***a, to by byl nejslavnější šilník na světě. It's clean. Yeah. One GGT. To je crazy. Myslíš, tam je olej ještě? No, napevno. Já si myslím, že ale to by šlo rozchodit taky šilník. On je z dobré kondice. To je husté. Tak jsme bez objektivu. My jsme ho ztratili v lese, ale půjdu vám ukázat tribuny Legendary Minami. To je top. Strašně bych se tu chtěl projet. Masakr. Hlavně když víte, že jste tady prostě jezdili ve hře a je to prostě extrémně populární místo, tak vůbec tady sedět je prostě strašně cool. Nechápu, co se stalo, ale přijedu tu a to je moje auto. That's my car! Tam ten? No? To je z Gobli samochód, nie? To jest Gobli samochód. Zaraz już Gobli. Chyba tak! Tak husté? To je cool? Ja jsem dneska nepočítal s tím, že budu jezdit. Nestihl jsem vám to natočit, ale začalo mi hořet auto. Lukáš, to ještě nikdy auto nepalilo? Ne. Ne? Ne. To turbo, to je normál. Já vím. Nejspíš se nasálo olejem tohle, ta ochrana toho turba a začalo to hořet. No. Tak jak jsem vám říkal, že tady je dobré místo na servis, tak jdeme teďka servisovat auto. And you told me it's too much fast car? Very fast. Yeah? Really nice to drive. Easy. Easy drive? Yeah, it's totally easy.
Aspoň se můžeme podívat na auto ze spodu. Tego blanketa. O, popatrz się, on już jest roztargany, on się do niczego nie nadawał, dlatego on też tak nasiąknął, widzisz? Mhm. No, on się wysypał wszystko tam. To objednamy pak na race shopu asi. A myślisz, że oni będą mieć tu w piwi składem? Będzie trzeba kupić założyć, no. Mam nadzieję, że będą mieli jakiś, bo ten jest do picze, on się już nie nadaje do niczego. Okej, tak jak to wypada ze spodu to auto? Widzicie, ono to celo doleje wczoraj, jak nam to puklo. Diferencjał troszkę tecze. Já to vypadá OK. Já tím pádem pojedu do piví nahoru a zjistím, jestli nemají skladem tenhle case, popřípadě ho objednáme, protože tím, že on už byl fakt roztrhaný, tak se to nasálo a chytlo to celé. We grill it, we do grill in Japan. Yeah, we have one, nice. It's a starting. This is like the expensive one, but still. Yeah, it's totally expensive. Well, look at the ice, don't. It's powder. Expensive grill. Okay, I go to PV, eh? All is good? Yeah, man! Żeby zabezpieczyli filtr, koile. Super, super. Jest wymyte całe, tak jak kazali. Proszek super zszedł. Bo normalnie ten gaśniczki proszek, to z gaśnicy, nie? No. To nie chce się zmyć, a ten był taki, że dmuchłeś i wszystko wyschodziło, wiesz? Okej. Okay. Więc się zmyło super, nie ma żadnego zalepionego nigdzie nic, super. Także jest fajnie. Super. I ze spodu stomil też? Całe ze spodu, wszystkie te łapy, silnik, kolektor, wszystko jest super, wypukane. Super, super, super. I tym brake cleanem to zrobimy też jeszcze? Też przeleciłem, przeleciałem już. Już jest tak, przeleciane jest, no. Dobra. Jak będziecie chcieli mieć auto, gobla. Gobla Airlines and Detecting. Burn your car and then we'll clean it. Jinak s Goblou budeme natáčet víc videí. Začínáme anglický kanál a budeme s Goblou natáčet spoustu zajímavých videí, takže se máte na co těšit. A pokud chcete, tady a tady je jeho Instagram a můžete ho sledovat. On je takový japonsko-polský guru. Sushi guru. Ne, to je za duže slova. It's a little too much. Guru, ne. Je guru. Ne. Tata, on je tata. Jak ho potkáte, řekněte mu gobla tata. He like it. Chtěl vám jinak představit můj garáž. Tohle je momentálně můj garáž. Dovezem si sem potom věci za H-Profi. Ale teďka mám takový box jenom. V něm mám pár věcí, šroubováky, nějaké šroubky, blbosti a tohle na řadíčko, takže tohle je moje garážka momentálně. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, chtěl bych ti ukázat všechny věci, které jsme pro vás nakoupili během naší návštěvy v Japonsku. A rozhodli jsme se, že všechny tyhle věci vyhraje jeden soutěžící, který se zapojí na našem Hero Hero do soutěže, která už tam právě teďka běží. Takže pokud chceš, kontroluj naše Hero Hero a zapoj se do soutěže o hromadu samolepek, šiltovky, šiltovku podepsanou od Daigo Saita, tričko od Daigo Saita, skladánku PS13, stickerku podepsanou od Daigo Saita, japonský časopis driftový, anebo taky HKS ručník, který rozhodně potřebuješ. Tak, jdem si dát oběd. A už jsem vybíjel handle baterka, nevadí. Každopádně tady u Zoo, jak jsme byli, tak tady je místo, kde je restaurace, dá se tu najíst a tam vedle je obchod ještě takový se suvenirama na ze Zoo, plus nějaké kokina a takové věci. It's close? Aha. Museli jsme jít na oběd do obchudku. V každém obchodě je bankomat a toalety. Toalety jsou mega čisté, jsou to automatické, je to úplně super. Tady to je pro lesby a to je pro hybridy. Já si myslím, že to nepodhřejou tu, ne? Myslíš, že to tu zehřejou? Ne, tam sobě zjeme. Ale nám tak podhřejou nám tu. Tuto též, jo? Tak. Co je toto? Ty si říkáš, že to je dobré? A tak já mám jasno. Nějaké špagetky. Dáme sushi, Jemko? Nebo já zkusím, víš to, Parto, zkusíme tohle. Čím to je plněné? Zkusíme, vemu nějaké. Vemem třeba tohle. Tohle zkusíme. To je s vajíčkem. Tak zkusíme tohle. Už se Zemkem rozhodli. Že si jdem udělat romantický oběd. Jsme šli na Minami. A jdem se papání. Kolik jsme platili? Nevím. Strašně lidi si myslí, že to je draho. Je to přesně opak. Že třeba tohle jídlo. No tohle vlastně. Takhle to vypadá. Normálně, fakt je to dobré, prostě není to nic to, stojí 50 korun. Pití stojí okolo 10-20 korun, záleží jak co.
Bratře, není tu nic jako extrémně drahého. Dějím si na papa, tohle je mega dobré, to je taková sladká bulka a je na ní cukr ještě a je to mega dobré. Koupil jsem si mlíčko. To je v Česku. Jo. Tak, motor máme chladný už, umytý, budem teďka všechno utřít, ještě dočistit, nasadíme tam nový case na to turbo. Jdem jezdit, možná nám zůstane tak půl hodinka, jdem se sklouznem. Já jsem ani neměl dneska opřímně v plánu moc jezdit nakonec. Tak je, takže jdu to teďka pomít, počistit, jdem jezdit. Musíme pak objednat nové gumy, ty přední jsou úplně rozpraskané stáří. Máme helmu tady u nás, nebo kde je, nevíš? Nevím. Tady byl fakt prostě OG drifter. A on tady byl prostě jak doma, což je cool. Hej, ten zvuk je toho auta úplně kamo. To je úplně budí k tomu prostě a říká to úplně dej mi. Tak, plán je takový, že to necháme ještě trošku zahřát. Dáme si helmičku. Projedeme se párkrát a nasadíme ten case na to. I don't understand. And you go in the Yeah. Snad už bude dobře, Parto. Snad už bude dobře. Zbalíme si garáž, jídlo, narazník a jedem dolů do garáže. Tak jo, máme za sebou skvělý den na Ebisu. Doufám, že se vám to líbilo. Trošku jsme i pojezdili a doufám, že jste se užili se mnou tenhle den na jednom z míst, kde podle mě je drift tam, kde má být. A je to tam takové, jaké má být, takže díky moc a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!